Ahoj, vítám vás u dalšího videa společně s RC Profi a dneska se tady podíváme na Challenger X91 16 a je to Trugy. Jo, má náhon na zadní kola a tady si to rozbalíme, to rozřízneme a společně se podíváme na obsah krabice. Hele, tady máme auto, takže vytáhneme na takovémhle držáku auto, které má takovejhle krásný spoiler a naprosto parádní karoserii. Jo, dočervená. Tady už je ovladač. Tady už je krabice s ovladačem a s nabíječkou a příslušenstvím. Teď vysvobodíme tady tohohle Challengera. Ta karoserie je nádherná. To křídlo, no to je paráda. Tady rozstřihneme ty stahovací pásky. A už můžeme vysvobodit Challenger Trugy. Super. Paráda. Vpředu LED osvětlení. Odpružený kola krásně. Náhon na zadní kola. Máme tady zase kovový polosy a další díly náhonu. Kuličková ložiska. Tak, ovladač. Vysvobodíme takto. Dávají se do něho 3 alkalické tužkové baterie. Na ovladači se dá trimovat řízení a dá se tam nastavit rychlost toho auta pro děti. Jo, může se to stáhnout, aby to jelo pomaleji, anebo na plnou rychlost klidně, když už budou zvládat to řídit. Potom zde v krabici je nabíječka, klíč na kola a náhradní sponky karoserie. Tak, takže Trugy. Má to nízkoprofilové pneumatiky, jsou tvrdší, takže si myslím, že to bude parádně sedět. Uděláme sponky karoserie. Tak. Hop. Děláme karoserii, šasy, zakrytovaný. Tady v tomhle uložení je daná baterie. Je tam 7,4 V lionka a 1500 mAh, takže dlouhá doba jízdy je zaručená. Já se zacvakne, takhle se to zadělá. Paráda, ten spoiler je naprosto perfektní. Super. Takže půjdeme zajezdit a užijeme si to pěkně. Jinak na karoserii je ještě ochranná folie, jo? Takže proto je to trošičku matnější a dá se sloupnout a potom ta karoserie bude krásně lesklá a bude mnohem kontrastnější. Samozřejmě jsem musel vzít Challenger Trugy i na pump track, díky tomu, že má nízkoprofilové pneumatiky a zároveň je nižší, tak má i nižší těžiště. Krásně se ovládá, je plně proporcionální, jak plyn, tak řízení. Hezky si nadskakuje, jo, i na těch vlnkách, prostě paráda, žádné překlápění. I dopady potom skoku na těch vlnkách, jo, nebo na těch nerovnostech jsou naprosto rovnoměrný, jo, nepřepadává to na předek, ani se to nepřeklápí nijak. Paráda. Jo, je to fakt zábava tady takhle si s tím jezdit. Auto je super. Pěkně vyvážené. Na asfaltovém okruhu
si vede výborně, jo, nepřevrací se, drží krásně směr, jo, neklouže to, i když je vymrzlo, tak prostě je to pěkně ovladatelný, nepřetáčí se to, i když je to zadokolka. Na tomhle okruhu se dá prakticky jezdit skoro pořád plný plyn a zatáčet, jo, zvládne to. Zároveň, jak jsou pneumatiky trošku tvrdší, tak se tolik neopotřebovávají, ale na druhou stranu jsou schopný držet prostě směr, ten model, jo, neuklouzne a takzvaně ani nezakopne, jo, a nepřekulí se v zatáčce. Takže super. Zkoušet, jak dlouho Challenger Trugy vydrží jezdit na jednu baterku, nebyl dobrý nápad. Psali 20 minut. V tom mrazu, já jsem s tím jezdil téměř s plným plynem. No, už to začíná slábnout, zpomalovat. Hele, už to dojelo, jo, držím plný plyn a už to dojelo. Hele, baterka skončila 40 minut, takže mám ruce úplně na kost zmrzlý, ale vyzkoušeli jsme, že to vydrží fakt dlouho jezdit i pod plným plynem a v mrazu. Ještě k tomu to vpředu svítí těma LED diodama. A když s tím autem člověk půjde normálně na procházku s dětma, tak hodina úplně bez problému. Jo, a když to dítě s tím bude dělat hovadiny, tak hodina plus není problém. Jo, takže já se jdu rozmrazit a čau.